No, to bude hustý, kámo. Dneska se zmrdeš na Helaxu. Jo? Jo, jo, tak to ani platil za mě, fanoušci. A tvoji fanoušci, to je to nejlepší, co je? Takovou starou mrtvou. Komu jsi dal televizi? Známe, dokud nevrátí 500 korun, tak dáme. Tak to zastava, jo? Jo. Píče, s tebe dobrý mafián, bracho. Už se nesedu, kámo. Už se s tím nejebeš. Přesně. Jaj.